uplatňujete zákon, který vy sami vědomě ignorujete. Dobrá, fajn. Nemůžeš přejet tou čáru, jsme snad v očistě? Jenom orálek. Uchyl, že? To se mi líbí. Je dost možný, že si to jen užívá. To je debil, vole. Píčo. To je šuda. Jde ho srazit. Kdo jsi, ty vole? To není možná. Kurva, co to je za dětka, vole? To je kří kreten. To je, jsi na tom kole. Jo, dívej se. Dívej. Jaký jsi šulek, vole.